Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska tu máme aktulky. Dnešní aktulky nebyly úplně moc popsané na stránkách. Každopádně tady máme první něco o oslenivém displeji v Hollowwoods. Máme se seznámit s Rishem, nevím jak se čte, a vydat se na cestu za poznáním valčíků světlušek a to je tak všechno. Máme tady teda quest, který nemám nejmenší tušení, kde je. Ježíš, aha, my jsme stáli, ne tady je, aha, tady je, Ježíš, tady je. Sníh teda opět nevím, kdy bude odcházet, protože minulý týden teda neodešel, tento týden taky ne, takže těžko říct. Staneme se to 25 světlušek. A kam máme jet? Máme jít za Adou. Tahle holka tady už je pár dní, ale proč to nemáme žádné XPčka? No konečně. Ale zatím jsme si nějak nevšímali. Jako je to ten, já jsem myslela, že když je to jako valčík světlušek, takže nám to třeba nějak jako pomůže, já nevím, sbírat světlušky. Jakože to bude, jakoby teda je lehčí. No každopádně, teď máme race. Já přemýšlím, že si asi teda, kam mám jet? Jeho tam. Že si asi vypnu sníh, protože by to bylo víc takové letní. Ale mně se to s tím sněhem normálně docela líbí. Takže máme tu teda takový race, který si spolu projedeme. Já teda osobně doufám, že dnešní aktulky budou stát aspoň trochu za to, protože jsem měla fakt strašný den a bude ještě pokračovat. Dneska teda díky bohu nám odpadla poslední hodina kvůli vysvědčení, takže jsme měli kratší den. A jakoby já nevím, já vím, proč byl hrozný, jo, tady nechci jako nějak rozebírat, ale divím se, že jsem ho měla tak strašně hrozný, protože my jsme se vlastně učili jenom 2 hodiny. Skrz to, že my máme ve středu, co to je? Že my máme ve středu jakoby, jenom jak tam myslet, že máme ve středu 3. a 4. hodinu výtvarku, takže my jsme se vlastně jenom učili 1. hodinu matiku a češtinu 2. a pak jsme vlastně měli výtvarku, takže jsme se neučili a 5. se jakoby rozdávalo vysvědčení a všichni měli zkrácené vyučování. Ale i tak jsem měla jakoby prostě strašný den a doufám, že hej, debilní kůň, já jsem si měla zjít na koně. No a taky za to máme XPčka, já jsem si jak dement vzala vytrénovaného koně, přitom jich tam mám přes 30 nevytrénovaných. To je jedno. Já jsem si chtěla vzít Marvaryho, vzala jsem si Marvaryho. Tak jo, to bude ta Reša, nebo kdo to je? Zuri. OK, tak tyhle typky ještě neznáme. 1 světlušku za to dostanu, jo? Tak to je dobrý. Kam jdou? Neoneu komplet. Jo, a já si jako každý den budu hledat na mapě. On se mě úplně nebude chtít. Přetrvá tak dlouho. Dobrý, tak co teď? Tady je teda start toho raceu a dostanete za něho 50 světlušek. Takže asi dobrý. Myslím, že tam bylo 125 těch, jak se tomu říká, XP pro koně. 0 šilingů a 50 XP pro jezdce. No vy jste teda štědří dneska. Dneska nám to moc nejde, hele. Zdá se mi to, nebo to je trošku předělaný? Tady nebyla taková cesta. Tady to je trošku předělané, tady žádná cesta nebyla. A tady k tomu to nenapojovala žádná voda. Nebo jo? Já nevím, ale vím, že tady žádná cesta nebyla. Myslím, že to je trošku předělaná. Skrz ty rejsy. Hej, vy si asi myslíte, že jsem úplně neschopná, ale já, jakoby když nahrávám, tak já přes tu mapu mám to nahrávací okénko. Nebo ne okénko, prostě to, kde nahrávání vypínáš a zapínáš si mikrofon. A já přesto na tu mapu nevidím.
Nebo jako vidím, ale ani ne z půlky. Tak, teď to je tady schované a to je, kdo to je, moment. Makena. Za to už tady máme nějaký víc, jakoby XPčka. A je už teda 24. level, fakt ho strašně moc chci. Ale jakoby ještě mě chybí 5000 XPček, ale myslím si, že tento rok ho fitnu. Tento rok možná dáme 25, záleží, jaké budeme mít věci za XPčka. Ale myslím si, že do Equestrian Festivalu, na Equestrian Festivalu jsou věci za hodně XPček, takže tam bych ho už mohla mít, mohla bych ho na Equestrian Festival tu 24 dát, podle mě. Ale já si myslím, že tam už pak od 24 se jakoby nemění ty, jak se tomu říká, ty staty. Prostě, jak máte reading a takové věci, takže se tam to podle mě už od 24. levelu nahoru nemění. Ale viděla jsem moji holku s 27. levelem už. Bylo to poprvé, ale... Takže jakoby těžko říct, no. Ale já si fakt myslím, že od té 24 nahoru už je to jakoby všecko stejné. Ty staty. Prostě tady tohle, reading, skills, no tohle. Já jsem upřímně čekala Valčík Světlušek něco jakože třeba, nevím, třeba si zapneme třeba nějaký daily quest a budou se nám sbírat světlušky třeba po 5, nebo něco takového. Upřímně race jsem moc nečekala od Valčíku se světlušek. No, to je asi všechno pro dnešek. Takže jak mi se video líbilo, vím, že dnešní aktulky jsou opravdu hodně krátké, ale nic víc s něma teda už nepřišlo. Příští týden nás čeká lesem zvoní zvony a vyvolávají okouzlující stvoření. Nevím, viděla jsem nějaké spoilery, myslím, že to budou noví mečici. Tady do Hollowwoods, nějaké spoilery jsem viděla, myslím si, že to je teda to, ale nejsem si jistá. Nevím vůbec. Next Up Your Week ještě nevyšel, já upřímně už strašně čekám, až vyjde, protože si chci hrozně koupit jednoho koně. Ale pokud tam budou napsané, že budou nějaké slevy během tohoto měsíce, tak se ho nekoupím a počkám se až na slevy a když tam napsané nebudou, tak si ho prostě ještě dneska koupím. Takže doufám, že teda vyjde co nejdřív. Můžete mi teda napsat do komentářů, co byste říkali na ty televizčné talky. Já teda poslední dobou nemám moc času, ale myslím si, že kdybyste o to měli zájem, tak bych si čas určitě našla. A pokud byste chtěli další aktulky s Kájou, jak byly minulé, tak mi určitě napište. Já si myslím, že naše aktulky dohromady jsou dost zajímavé. Takže to by teda asi bylo pro dnešní video všechno a ahoj!